dobrý pozdravit toho fanoušku. Je dobrý říct pár slov. Já mám jednoho tady mezi vámi, a to je, přátelé, jeden z muzikantů, bezvadný klub, který tady prodává hudební nástroje, stará se tady o všechny hudební tady v země. A jmenuje se Ivo Obrcha. Přátelé, tenhle klub prožívá těžký chvíle chvíli. V tomhle životě je na to moc lehý. Je tady mezi námi. Prožívá si opravdu těžký období a má těžkou moc. A já tady mám takový pozdrav od Luďka Minky a jeho kamaráda, který ho mají rád, a který Ivo tady vzkazuje, že to nemá vzdávat, protože to je až ta úplně poslední instance. Bojuj, stojí to za to, protože když budeš bojovat, a neznáš to, tak tady s těma kámošima, s těma svýma lidma, který máš rád, to může být ještě hodně dlouho. Pozor na to. Cesty páně jsou nevyskytatelný a zázraky se dějí. Takže přátelé, já bych chtěl teďko Ivovi Obrchalo zaspívat tady na svém služku. Aby to nevzdá, protože v tuhle písnici se zpívá o náleze a o ztrátu. Je to písnička, s kterou mohla zpasená, že jmenuje se největší ztrátu a ztrátu. Thank you.
neřekneme, tak to máme přičat. A teď vytvořte písničku.